Vaším úkolem je dát hlavy dohromady a v časovém intervalu 1,5 hodiny se pokusit vyluštit co nejvíce šifer v přiloženém zadání. Nejedná se o klasické šifry typu morzeovka, mřížka, semafor a podobně. Jedná se spíše o logické hádanky, které vás dovedou k výsledku. Výsledkem každé šifry je pouze jedno slovo. Jednotlivé řešení šifer na sebe záměrně nijak nenavazují. Je opravdu důležité, abyste se odprostili od klasického uvažování a dívali se na šifry z nových úhlů pohledu. Pokud se vám podaří vyluštit všechny šifry dříve, než uběhne vymezený čas, právě tento čas bude rozhodující a proto si jej poznačte. Výsledkem výzvy je tedy 6 slov a případně čas vyřešení. Vy nám pošlete na e-mail výzvy@scout bla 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 a pak vám zašleme klíč. A to jim pošleme. Tak jdem na to. To je dobré, to je třeba ještě co může být. Hrl? No. Hrl? Krleš. To je krleš. Já vím, že je to krleš, ale...